Čtvrtý, desátý, devadesát, jebit. Narodil se koko. Kámo, tak toto, akože... Rok 2016, mizí na obloze. Smete vše za sebou, už bylo na čase. Mám jenom základku, ale sám živím se. Really, nigga? Přijde mi, že tím videem, co si natočil a co tam říkáš, se snažíš jenom zakryt a schovat to, že máš propadnutý hrudník jak macochu. Tenhle track byl pro všechny ty kokoty. On řekl zprostý slovo, kámo, co to kurva je, do piči! Podívej si, že tohle ještě, tobě ještě do prdele není do hajzlu 18+, si to dovoluješ, kámo? Hello. 10.4. 98. Narodil se kouška. OK, lamácké, skurvené, retardované pozič, on nevie, čo je Counter-Strike. 10.4.